vyučení, pravda, ale známky nestojí za nic. Je takovýhle vysvědčení mě přinese. Ale tati, teď jsou na něm i dvě jednušky. Jedničky, koukejme se, kde pak? Tady dole, podívej se. No jo, jedna je ale z tělocviku a druhá, že si zameškal jedno půl dne. Ale jsou to jednušky. No dobře, ale ty by měly být nahoře, tady z mluvnice. Chlapče, z mluvnice, takovou neběhnou známku. Co pak neumíš mluvit? Prosím, já mluvím dost. Já vím, to se to nažvaníš, když nemáš. Ale ve škole máš mluvit, když tě pan učitel zkouší, když se tě na něco zeptá. Nás se pan učitel na nic neptá. Jak to? My pana učitele nemáme, my máme paní učitelku. Tak aby si nedostal, porád nějak musí vedle a tento. To je nějaká tento, že podívej se, musíš se polepšit. Takovou známku z mluvnice, to mi nesmíš už přinést. Budu muset doma přiučovat, abys věděl. Podívejme se, už bude fňukat. Pořádně si tě prozkouším, abys věděl. Dávej pozor. Skloňuj mi třeba s... První pát do C třeba, druhý pát číko a čo třeba sa, třetí pát komu čemu třeba slovy, pátý pádem voláme třeba se... No už, co to bledeš? Takovýhle skloňování to si nech. Větu budeme rozebírat, jsi věděl. Rozebereš mi třeba tuto větu. Vojta Zemlína vedl krávu na trh a chytil u splavu chrousta. Budeš si to pamatovat? Ano. Vojta Zemlína vedl krávu na trh a chroustal. Ale nic nechroustal. Vojta Zemlína vedl krávu na trh a chytil u splavu chrousta. Ano. No tak, jaká je to věta? Prýma, tati, ta se ti povedla. Ale počkej. Ptám se, jaká je to věta, je to věta dlouhá. Je to dlouhá. No, a teď se ptej na podmět. Kdo co vedl krávu na trh? Krávu vedl na trh podmět. No, počkej. Hele. Já už vím, co dělala kráva u splavu. No? Kráva u splavu chroustala. Ale nechroustala. Spolkla chroustala. Ale nic nespolkla, tak to není. Kráva u mlýna spolkla Vojtu ze splavu. Ale kde pak, Bora, to pleteš? Musíš se taky zeptat, kam a tak podobně. Kam vedla kráva Vojtu ze mlýna? Hele, napřed si musíš najít přísudek. Kde je přísudek? Ve mlýně. Ale ne. Je ve splavu. Ale dávej pozor. Podívej se, Vojta je podmět. Já myslím, že Vojta je čeledín. Ale no dobře, Vojta je čeledina, ale podmět taky. A přísudek je vedl, kam, no, zali pak mi tu otázku dáš dohromady. Jsem ano. Koho vedl podmět na trh? Podmět vedl chrousta na trh. Ale kde pak? Kráva chytila u splavu Vojtu. Ale ne, jak to bylo, vzpomeň si. Vojta šel s chroustem na trh a... chytit krávu. Ale ne, Vojta šel s krávou. A procházku. Ale kde pak na trh šel? Šel Zemlína na trh kolem splavu. Vojta šel se splavem pro chroustá. Ale ne, všechny Vojta Zemlína vedl chroustá, ale... Tati, počkej. No teď jsem vidím, že jsem se sám spletl. Mě se do ještě popleteš. Vojta šel s krávou, no tak říkej samostatně. Vojta vedl. No? Vedl podmět ke splavu a chroustal na krávách chroustal. Je. Ne, šla kráva chroustala u splavu s Vojtou a kráva se Vojta chroustá se. A, no tak pořádně. Vojta se šla, ne. No tak už konečně pořádně. Vojta chroustal podmět u splavu a přísudek tam chroustal krávu. A Hurvínek za trest to opíše a dá mě to 100krát podepsat, tak aby zvonil. Dare Vojta.